No, není to úplně standardní víkend, že? Většina lidí by za dva dny neodletěla na jiný kontinent. Nejbližší letenky koupili jsme jich a týždeň na to už jsme stali na letisku, batohy na chrbtoch, plný očekávání. Tak se připoutejte, přátelé, protože vás vezmeme na cestu, která je všechno jen neobyčejná. Maroko, právě přistáváme. Hello. Thank you. Bye. Nevím, co jsi tam dělala takovou dobu. Co jsi tam dělala? Já jsem přišel a šel jsem si pro to a pustil mě hned pryč. Že ty máš nějaký vroubek u CIA? To tím to tam vyjelo, museli si dát dva telefony kvůli tobě. A řekli, jo, to je ta zrzavá, jo, jo. Tak tu bych pustil, ale hned na ní dejte dva agenty. Keď sme pristali v Maroku, boli sme plní nadšenia, lenže potom, bum, zistili sme, že naše kreditné karty sú na parkovisku v Miláne. Ano, v autě na míle daleko. No a co teď? Rozhodli jsme se zkusit nemožné, vybrat peníze bezkontaktně z telefonu. Máme pocit, že jsme v epizodě Mission Impossible, ale bez Toma Cruisa. Takže priatelia, naše funny with Tom Money právě začíná. Merci. Jinak domluví se tady francouzsky, arabsky a beberský. Co? Spíš nedomluvíš, že? Beberové jsou domorodci, co tu dřív žili, víš? A to jsou tady žijou. Francouzi, protože tohle bývávalo dřív. Ještě za starých dob to bývávala francouzská kolonie. A arabsky, protože většina lidí je tady Arabů. Metro? No, no, promo. Česká meras. Mírně, vy? To fajné, se ptáka. Poprvý tady, a on žádný dron? Viděl ten elektrovercek, ne? Říkám, tak hloupej zase nejsem, víš co, aby se si docel jsem drona. Ještě jsem si ho nevzal, protože už bych ho neměl. Bankomat lásku. ATM, tady asi ne? Ty vidíš ATM? Nevidím, vidím bankomaty. Tady je kontakta. Bez kontakta. Jo. Hned na poprvý, jo? Ale to je kusionu. To je dobrý, a ty a Jerry Alfa Bank? No, ale nebylo to dobrý. Vyskočili tam na nás nějaký klikyháky. Jo, a co bych dělal bez peněz, jestli tohle jsou jediný bankomaty tady? Vybrať peniaze z bankomatu bez karty je ako hľadať vodu na púšti. Začíname uvažovať o tom, či by nás taxík nevzal zadarmo niekoľko kilometrov ďaleko smerom k hotelu. Nevěřili byste, ale ochotný týpek nás nabral a jedem. No a začíná sa rodiť nový plán B. Ale zatím sa držíme toho, co máme. Batohy a hodne dobré príbehy pro YouTube. Ten Union přes kreditní kartu, si tam nabít kredit, víš? A zajít do Western Union a tam to vybrat. Je to krásný, je. To je to čarovné. Počkej, až půjdeme na tu Orient prostě, no. Myslím, že je jako Turecko, ale není to jak Turecko, je to není, víc jsme úplně na jiném kontinentu, že jo. A ty, a všechny ty baráky jak z písku, víš? Jo, jo, jak kdyby to z blaty uplácali. Jak kdyby se dětko hra na písku, vole. Jo. A lidi jsou tady hodný, to už víme. Tak je to daleko ještě, prosím tě. Viděl jsi ten rohom, ale to tvoje orientace v prostoru je těžší, víc? Change. Jak ne? Aha, tady. Hello. English. Ah, super. I forgot my card in my country. And my question is, if it's possible to with my phone card contactless. Ah, okay. And do you know maybe we're here? Okay, okay, okay. Then I ask in the hotel. Thank you. Bye. Hola. Že nemá vůbec šajnu. Jdeme na hotel. Kafe. Tady by to mělo jít. Teraz jdeme do hotela pochválit se, ako jsme zvládli ztrátu kreditních karet. Všichni chodí v pyžamech. No. Už není tak málo hodin.
všechny moje pyžama. Jo, co to mám čas? To potřebujeme to řešit, no. Aspoň do oběda. Pak ještě jednou doleva, ale měli jsme tam bejt. Jo. To by mohlo být i ono tady. Hello. We have a reservation for today. Yes. Okay. Thank you. Good. Everything is good. We have one problem, but what? I say. What is the problem? We can fix the problem for you. I hope so. Because we forgot the credit card in the car in my country. Yeah. But I have my credit card still in my phone, yeah? But I just try here in the ATM, bankomat, to withdraw this money contactless with this NFC symbol, if you know. But I need first something like... Sorry? Hello. Hello. How are you? Fine, thank you. Just and right? You? Yes. First day. You can have a seat first. Okay, thank you. Would you like to have something? Sorry? Some tea, and work and tea? Yes, maybe yes. If it's possible. Yeah. Přátelé, tyhle lidi v hotelu jsou prostě úžasní, nejvíc ochotní a příjemný personál, jaký jsme kdy potkali. Po několika telefonátech jsme se všichni shodli, že bez kreditních karet to prostě nepůjde. Náš plán B? Western Union. Pošleme sami sebe peniaze na pobočku a zaplatíme to kartou a to vše online. Geniálne však. A s hľadom, ktorý sa hlási o slovo, si ceníme aspoň toho bezplatného čehu od hotela. Tak ideme ďalej. Aj, tak to je ono, to máme rádi. Jo, to je přesně ono. Oslíci, vy? My? Miško. My jsme měli být tady. Jo? Jo. Jo! Peníze! Já chci peníze! Hello. Bonjour. Hello. Jsme to taxikáře ještě zkontaktovat. No to ještě takové. A nebo se s ním domluvím, ať nás hodí zítra na letiště. Zpátky. Ať nás zítra večer hodí na letiště. Víš, a rovnou mu zaplatíme obě cesty. Hello. I have here money from Western Union. I have this code, tracking number. And passport. Klaplo to! Po všech těch peripetích, po všech těch neúspěšných pokusech máme konečně v ruce to, co potřebujeme. Tohle je ten moment, kdy se plány mění ve skutečnost. A víte co? Cítíme se jako vítězové, a to i bez kreditních karet. Jak vypadají? Turecké. Ne, jak thajské, víš co? Jak thajské, akorát není tak šik moky, ale jinak úplně stejně. Koukej, ta zelená, to je úplně jak ta thajská zelená, víš co? Na všech mají stejného člověka, vidíš to? Na všechno bude prezident, asi stejný. A teraz konečně před námi první marocký street food, jeden z hlavních důvodů naší cesty. Po všetkom tom dobrodružstve s peniazmi, po té všade prítomné hladové neistotě jsme tu, připraveni se ponoriť do chuti a vůni Maroka. Oh, nice. Okay. Okay. Tak lásko, já bych si asi dala to... To je ta škodka. Nezapomeňte kliknout na odběr, protože náš druhý díl z Maroka je už na spadnutí a bude to něco, co si nesmíte nechat ujít. Dejte nám like, pokud vás bavila naše kreativita v řešení finančních překážek, a napište do komentáře, jak byste se zachovali vy, kdybyste byli bez peněz na jiném kontinentě. Díky za sledování a připravte se. Příště to bude mnohem ostřejší.
Nic těch skemerů, jo? Ah, it's cool. Ah, okay. Thank you. No, no. Oh, thanks. Yeah, yeah.